Vyhlašovat nyní, přátelé, budeme cenu hlavní absolutního vítěze. Přichází zástupci vyhlašovatelů. Starosta Chrudimě Petr Řezníček. Za deník sporták Richard Vláha. A za sportovní unii Chrudimska pan Vojtěch Čižinský, předseda. Dobrý večer. Dobrý večer. Já začnu u pana starosty, pan Petr Řezníček. Převzal záštitu nad dnešním gala večerem. Klidně můžete, pane starosto, k mikrofonu, protože já se vlastně musím zeptat a radši dodržím bezpečnou vzdálenost, jestli toho litujete, že jste nad námi převzal záštitu a držel nad námi ochrannou ruku. Tak kdybych to litoval, tak bych to neudělal. Asi bych tady nebyl, protože záštita nad sportovní akcí je i o příjemnosti, je i o poslání, protože já si myslím, že sport, ať už těmi, kteří se tomu věnují na amatérské, profesionální úrovni, každodenním tréninkem, tak jsou příkladem pro ty ostatní, kteří nemusí dosáhnout těch vrcholových výkonů, ale sportují. A sport je filozofie. Sport je o čestnosti, o férovosti, o spolupráci a o píli. A pokud nebudu mít píli, tak se nikdy ani v občanském životě nikam nedostanu. No a my už nyní oznámíme jméno celkového vítěze. Tím se stal člen sboru dobrovolných hasičů Zbožnov Martin Lidmila. Dávno to není tak, že by požární sport stál někde na okraji zájmu sportovní veřejnosti, protože v mnoha regionech České republiky právě závodníci v požárním sportu se umísťují velmi vysoko v anketách. Martin Lidmila, účastník mistrovství světa v požárním sportu, konal se v tureckém Izmiru a Martin byl členem bronzové štafety na 4x100 metrů překážek. Byl 10. v běhu na 100 metrů. Zúčastnil se hasičské olympiády ve Villachu, je držitelem olympijského rekordu ve štafetě 4x100 metrů s překážkami. Celkově byl druhý v seriálu Českého poháru. Martin Lidmila!